Kam to došlo od té doby, kdy ty se spodíle na těch výrazných politických kampaních? Pro člověka dneska, dneska člověk nemá jak volit podle programu, což je pro mě prostě pekel. Kde je chyba? Já za dva roky prohlášení vládních činitelů mám pocit, že dělají něco tak fantastického. Tak promiňte, proč jsme v takové řeti. Lichtenberg je naším hostem. Zdravím tě, Oldo, ahoj. Ahoj, Luboši. Jsem rád, že jsi přišel po čase do XTV. Uh, už proto, že ty jsi člověk, který patří teď mezi um, nebo do řady rozhorčených občanů a podnikatelů. A je o tebe sympatické, že jsi ochoten o těch věcech otevřeně mluvit nebo uh, diskutovat. A já tedy ještě doplním, že ty jsi producentem velmi zásadní. Kolik těch muzikálů máš už na svém? To vlastně nemám spočítaný, no, no jistě dvacet. No, no. Producent divadlo Broadway, Broadway, kde se pořád něco děje, k tomu se také dostaneme. Ale řekni mi, jak se teď aktuálně podniká v naší zemi? Tak podniká se líp než za doby covidu a podniká se hůř než loni například. Uh -huh. A podniká se mnohem hůř, než se podnikalo v předcovidové době. Uh -huh. To znamená, my se potýkáme jako asi všichni v tomhle státě s nárůstem uh, všech, všech cen od teda honorářů, což uh, není divu, protože i ti herci a zpěváci tvrdí, my taky máme doma zvýšené náklady, takže platíme víc. Ceny lístků sice rostou, ale v za, v žádném případě nekopírují ty, ty inflační křivky, to nejde přenášet. A samozřejmě taková ta periodická kultura, ta, která se opakuje, to znamená divadlo, je podle všech průzkumů první zbytný výdaj domácnosti. To znamená, stačí říct, naše země nevzkvétá, což opravdu nevzkvétá, oni to lidi vidějí na nárůstech, tak první, co odříznou, je to divadlo, protože řeknou, hele, pojem, až bude líp za půl roku, za rok. Ale nevím, jestli za půl roku, za rok tady to divadlo nebo ta divadla budou. Existenční potíže zatím tvoje divadla nebo tvoje divadlo nemá? Ne, to bych lhal, protože máme štěstí na kusy, kteří se i přes ty problémy ve společnosti najdou svý divátky a moc si toho vážím, kteří jsou ochotni fakt ty 100 koruny dneska až 1000 korun za ten lístek dát. Často poslouchám disputace o tom, že naše společnost je takzvaně rozdělená. Nevím, do jaké míry je to pravda. Marně pátrám v hlavě, kdy rozdělená nebyla, ale pro tebe, pro člověka, který je manažer divadla, vlastně manažer v showbiznesu, pohybuješ se mezi těmi umělci, kteří velmi často jsou nastaveni takovým tím sluníčkářským směrem. Předpokládám, že jak tě tak znám s tvým založením, tak musíš být člověk, který často tančí mezi vejci. Je to pro tebe složité se pohybovat mezi těmi umělci? No to není tanec mezi vejci, protože já zase na druhou stranu jsem otevřený člověk a netajím se s tím, jakou společenskou pozici nebo jaké názory vyznávám. To znamená, na druhou stranu je řada herců, se kterými se o politice nebavím a řešíme to konkrétní představení nebo to konkrétní účinkování, protože vím, že bychom skončili v konfliktu, ale já už jsem to mnohokrát řekl, to víte, my jsme trošku prodejná branže a kdysi se to přirovnával k Trubadurům chodícím a hrajícím pro tu jednoho pána, pro tu druhého pána. Já to nechci bagatelizovat. Je strašně lidí v mý branži, jejichž názorů si vážím a který jsou neměný. A znova, já respektuju jakýkoliv názor, pokud je skutečně založený na přesvědčení a na argumentech. A já jsem to taky už někde říkal. Já vlastně kdysi mi nepřišlo legračnější figura, než je paní Švorcová v době socialismu. To byl pro mě takový symbol komunistky. Eee, vlastně legrační pro mě. A teprve, když jsem dorost, tak jsem si ji začal strašně vážit. Protože ta dáma, nezměnila ani názor v době, kdy to její přesvědčení nebylo populární. A strašně mi sympatické. A když jsem se začal s jejím životem seznamovat, tak oproti mnohým dnešním pravdoláskařským praporčicím, Tahle dáma nikomu v životě neublížila a mnoha lidem pomohla. Chraň Bůh, že bych byl komunista a vy, vy, vyznával tenhle světonázor. To ani náhodou, ale ukázalo se, že i takový lidi eh, mezi nimi byli, kteří byli skvělí a čestní a neměnili košile. Já teda, když by se o to stál, tak já mám nejvtipnější zážitek z celého showbiznesu právě s Jiřinou Švorcovou jako někdy ti povyprávím. To se těším. No, prosím tě, ale pojďme na, k těm vážným věcem. Ty v minulosti taky pracoval pro politické strany, protože jako producent si zajišťoval nejrůznější ty předvolební kampaně ve velkém stylu. Vzpomínám si Drupy, Scorpions, Eláni, já nevím, Slide. co všechno. Slate. Slide. Slate. Slate? Slavná britská kapela. Slide. Slejt je kapela? Ano. A co hrají? To je veliká hamba. Neznáš no. hit Majo oh máje? Jo tohle no, to? Tak je je, to je slide. No, tak dobře. Tak uh, u některých jsem byl, u některých jsem, Pe Petra, Muk, si ano? Petra Muka, pamatuješ si, Petra Muka v té kampani. No, a ty s uh, těm politickým věcem byl velmi blízko a předpokládám, že to sleduješ bedlivě, kam to došlo od té doby, kdy ty se spodíle na těch výrazných politických kampaních. Je ta doba jiná z tohoto pohledu? No, je, jasně je jiná, protože tehdy existovaly v různých skupinách politických stran, různým rozvrstvením politických stran, existovalo něco, co se jmenovalo pravice, něco, co se jmenovalo, teď ukazuju na opačnou stranu, pravice, levice a střed, který mezi tím valíroval, dneska to nepoznáš. To znamená, ty politické strany, dneska nikdo nemůže říct, že ODS je pravicová strana, ODS je něco úplně jiného, než za doby Václava Klauze, nebo jiných lidí, kteří tehdy Ideologicky nebo programově řídili. Stejně tak sociální demokracie je cosi někde. Ano, nevím, neumím zařadit. To znamená, dneska se všichni přetahují o všechny voliče a myslím si, že to je spíš na základě osobních sympatí, respektive antipatí a ne, dneska nejde volič po programu, ale v zásadě láskou či neláskou k tomu konkrétnímu politikovi. Proto si také myslím, že dneska je ten příkop nejhlubší, protože skutečně, a bavili jsme se vlastně před tímhle vysíláním spolu o tom, že já mám pocit, že strany Ano a SPD si sáhly už na ten maximální vrchol svých příznivců nebo voličů, kteří jsou, a že už z toho druhého tábora o kterým si jistě myslím, že ta deziluze je pekelná těch, kteří volili dnešní pěti koalici. Tak na druhou stranu je pro ně pan Okamura a Andrej Babiš tak nepřijatelní, že k ním nemůžou, nemůžou přijít. Proto je tady pořád a v jakýmkoliv průzkumu to je, tak vlastně když si sečteš ty procenta na těch obou stranách, tak pořád je to vyrovnaný. To znamená, pro člověka dneska, dneska člověk nemá jak volit podle programu, což je pro mě prostě Pekel. Dobře, a ta mezera tedy, tak to je ČSSD, nebo je to ten pan Reichl, nebo je to ještě vůbec někdo, o kom ještě nevíme? Já nevím, já, já, jsem i snad dokonce tady říkal, že si myslím, že pan Reichl může být tím, kdo, kdo si sáhne na ty vyšší mety, na druhou stranu se tak pekelně zase vymezil a tak získal ty sympatizanty, ale veliký anti proti němu lidi, že si myslím, že, že tu, tu historickou chvíli propás, tak jak to kdysi byla iniciativa, děkujeme odejděte, tak jak to bylo milion chvílek, tak v jistý moment všechny tyhle ty lidi ten potenciál na přetvoření v politickou stranu ztratili. To znamená, nevím, je tady pořád ta ČSSD, která se potácí mezi třema pěti procentama v průzkumu veřejného mínění. Já jsem hodně rozpačitej ze stávající garnitury ČSSD. To potenciálně může být volba, kdyby ta strana byla sázela víc na, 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 na to dobré národní a kdyby se tam skutečně objevila figura která bude vůdcem? Zatím tam žádnou nevidím. Celé roky, kdy se Oldo známe, mě na tobě přijde velmi sympatické, že umíš ty věci pojmenovávat tak, jak jsou ostatně. Ty si vystudovaný právník. Ano. A mm, celkem se toho nebojíš. Ale řekni mi názor na jednu věc. Já kdykoliv v posledních týdnech, měsících možná, otevřu jakékoliv sociální sítě, tak čtu, že se z našeho premiéra, nebo že mu říkají lhář všichni, že neříká pravdu, že se sám zamotává do nějakých lží. A teď poslední dny, ještě je tam ta kauza Nutella, neboli spoustě lidem připadá náš. Premiér směšný, teď přijel někam do Afriky a už běhá po internetu obrázek, kdy si podává ruku s nějakým tím potentátem africkým a má tu bublinu, takovou jako v kreslených vtipech, kde je napsáno a za kolik máte Nutelu. Kde je chyba? Je v chyba v úrovni těch politiků, je to prostě slabá šarže, anebo v lidech okolo nich. Ale tak přece hlava si tvoří tým, to znamená, je to samozřejmě jeho obrovská chyba. Myslím si, že on je premiér, který na tu funkci nestačí. Premiér musí být manažer. Já vím, že to má strašně těžký v tom, že má vytvořenou koalici, jejíž jediný program byl uh, Pryč s Babišem. A vše, co udělal Babiš, je špatný. A to se vracíme k tomu, co jsem říkal před chvilkou, prostě protože není program, protože. Není, nejsou noty, podlece, kterých by se dalo jít. Jo. Mě až zaráží, s jakou arogancí ta vláda se chová. A přitom mi považuju za vládu ryze amatérskou. To není jediná věc. Neříkej mi, že prostě jedeš na, na plánovanou státní návštěvu eh, do Afriky. A den předem ti řeknou, že tě, že tě Nepřijmou v jedné zemi. Nigérie. Myslím Nigérii. Já, já nevím, jestli je to dobře nebo špatně, ale přece ta návštěva byla naplánovaná dlouhou dobu dopředu. Konflikt v Palestíně je měsíc, měsíc a kous, měsíc vlastně to je. A to přece všichni věděli, teď my jsme se hned jasně a já s tím teda plně souhlasím, postavili na stranu Izraele a zjistí den před vstupem do Nigérie, že teda ne, co to je pro boha za amatérismus. A taky mě vadí strašně. Je normální a lidský, Umět omluvit je normální a lidský říct: Hele, nám se to nepovedlo. Já prostě něco takového ne. Já kdykoliv se dívám na televizi, na sociální sítě, tak vidím arrogantní obličej některého z čelných představitelů pěti koalice, kteří nás poučují mnohdy zvýšeným hlasem a velmi velmi arrogantním tónem o tom, jak všechno zavenili vlády před něma, jak všechno je skvělé a to, že je špatně, je vlastně jenom dobře, protože jim se to povedlo, jako najít v sobě tu míru pokory a nějakou míru toho uznat. Tady jsem dobrý, tady jsem špatný. To vlastně lidi chtějí. Teď to tak funguje ve vztazích, tak to funguje v podnikání. Jinak by si nemohl vycházet s nikým. Ne, my tady pořád. A to je ta míra, která ve mně už dorostla ne, ne, jako moc, už je to na mě moc, abych tohle byl schopen kapírovat. Nepřiznat chybu a neříct, hele, tohle se nám povedlo, tohle se nám nepovedlo. Já za dva roky prohlášení vládních činitelů mám pocit, že dělají něco tak fantastického. Tak promiňte, proč jsme v takové řiti? No dobře, a teď teda, kde je prapůvod toho? Nekvalita těch lidí, anebo naopak kvalita někoho, kdo ty lidi má takto na provázku? Znova říkám, je to velmi těžký v momentu, kdy to je sestaveno z pěti politických stran. Tam je problém. A je ten politický handl veliký, protože ty nemůžeš jít tak, jak kdysi Babiš řekl, stát budu řídit jako firmu, já vím, že to nejde. Ale můžu v jakýkoliv podnikání říkat, já si nesu odpovědnost, mé rozhodnutí je finální, ale tady fungují nějaké koaliční dohody, nějaké hlasování, nějaké věci. Ale i přitom mám pocit, že by šlo tu politiku dělat výrazně líp, kdyby tam byly větší osobnosti. Já jenom vzpomínám na tu politiku porevoluční, jak jsme vzhlíželi k lidem, jako byl Komárek, Pidhart, Klaus, Zeman, prostě to byly osobnosti a jsou vlastně ti žijící do teďka. To byl prostě pro nás. Já jsem hltal každý slovo těch lidí a vnímal prostě jejich moudrost, přehled a schopnost rozhodovat. Pak přišla další garnitura, která byla pořád velmi plná osobností, ale já v zásadě jednu jedinou dnešní vládě nevidím. Dobře, Oldo, ale připustme, že i ty, i já jsme součástí společnosti této zemi, která tady žije, není to právě problém úplně dole, že nevygenerovala ty osobnosti. Ale já si myslím, že ve společnosti je strašně osobností, který by to dokázali řídit lépe. Ale dneska je politika, e, není, tam v ní není produkt e, já nevím, jak to správně naformulovat, ale neznám jediného člověka v ty politice, který by měl za sebou významný samostatný podnikatelský život. Vždycky to byli zaměstnanci někoho nebo politici od vlastně ranního mládí. To znamená, tady funguje to veliké odtržení od reality. A dneska to není. A dneska do politiky úspěšný podnikatel nejde. Proč by to dělal? Tu a tam to udělá někdo v rámci spíš gesta, v rámci prezidentských voleb. Ale já neznám nikoho, a proč by to taky někdo dělal, kdo má firmu s miliardovými obratama a řekl by, hele ne, to byl jediný babiš. Kdo řekl a samozřejmě teď sklízí to, dneska mu to vracej v tom, říká, no ty ty bohatneš na politice, ty kradeš. Ano, jediný z těch významných politiků, Babiš řekl, ano, já jdu obracet stát a teď neříkám v dobrým ve špatným, ale jediný prostě je ochoten se prát v dobrým ve špatným za svou vizi. Jenže si potom představ, jakoukoliv diskusi třeba v poslanecké sněmovně anebo někde za účasti televizních kamer, když by mezi sebou diskutoval takovýto člověk, dosaď si za Babiše někoho podobného a proti němu sedí při vší úctě, říkám. Paní Pekarová Adamová, která je určitě hodná paní, sympatická, ale je zjevné, že na tu pozici tak trošku nestačí z těch vyjádření a vůbec z toho chování. Tak o, o tom já mluvím, že ta společnost něco vygeneruje. A teď nám vygenerovala do pozice předsedkyně poslanecké sněmovny, což není žádná malá funkce, takovou to, pardon, neosobnost. Je, možná je ten spor u mě s, nebo mezi námi se slovem chytrá a hodná, ale, ale e, není to exekutivní funkce. Předseda parlamentu je přece jenom něco, co, co, co musí dodržovat protokol. Mně spíš vadí ta i politická prohlášení, razantní politická prohlášení. To znamená, já se bavím o exekutivě, která je potřeba. Parlament je e, zbytnělá, instituce, teď to vidíš v průzkumech veřejného mínění, kdo má nejmenší důvěru. Senát, parlament, největší jsou místní zastupitelstva a samozřejmě pak jsou ty rozpolcený politici, jako je Babiš, jako je v tom, který má půl lásky, půl nenávisti. To znamená, jinak pokud jde o, o, o funkce, tak zrovna tyhle instituce právě proto, kým jsou reprezentovaný, ztrácejí tu důvěru občanů. Na druhou stranu oni v zásadě nemají veliký vliv jako předsedkyně parlamentu v Máš, Oldo, přehled, jak cvičí někde v zahraničí třeba podobné věci ve tvém oboru. Jak to, jak má takové podobné divadlo, jako máš ty, řekněme, v Německu, v Rakousku, kdekoliv, jak to má s cenou energie, jak to má s honoráři. Je to u nás horší třeba vzhledem k tomu, že cena práce u nás je, pokud jsem se teď díval do nějakých Tabulek také je jako obrovsky vysoká, v porovnání s, s jinými zeměmi. Tak máš přehled, jak to chodí jinde? No já bych chtěl říct, že třeba ty honoráře, pokud se týkám o německý divadla a podobně, za typ představení nejsou vyšší, než mají naši herci. Možná ty, ty nejnižší jsou vyšší, ale ty nejvyšší jsou na úrovni opravdu těch německých honorářů. A na druhou stranu, v drtivé většině z těch zemí platí, že prostě když chodí lidi, tak platí i nějaká podpora veřejná de minimis. Já jsem mimochodem velikej odpůrce všech dotací. My žádný nebo skoro žádný nedostáváme a já jsem proto, aby je nedostával nikdo. Pak se samozřejmě srovná krok a pak se ukáže, kdo má ambici přežít a kdo ne. Protože dnešní kulturní politika je něco, co je možná na, na jinou a další diskuzi, ale znova opakuju, mně se strašně líbí v tom, že ve světě nebo v tom sousedním světě ty lidi spolu umějí žít, ať jsou různých Žánrů různých těch. A přitom ty honoráře a věci jsou stejný. Náklady jsou u nich dneska nižší v tom Německu než jsou u nás. A strašně, abych dořekl tu předchozí myšlenku. Mně se strašně líbí, když si zapneš večer v sobotu nějakou z německých televizí a je tam nějaká estráda. Tak tam vedle sebe stojí herečka, rocker interpret blás muzik, typický popíkář a zpívají spolu na jevišti tu závěrečnou píseň. Jistě se u každé i jiného politického zaměření a umějí se respektovat a umějí spolu žít a to si myslím, že nám strašně chybí. Mhm. Jak ty se díváš na ty, řekněme, celospolečenské věci, které řeší česká média dnes a denně, to je třeba válka na Ukrajině? To je třeba uprchlická krize. Je to věc, která se tě dotýká? Tak dotýká se každého z nás a jenom tím, jak je člověk starší, tak o to víc přemýšlí a jak, jak říkal kdysi v jakémsi rozhovoru Franta Ringoček, říkal, já už si nezastřílim, ale moje děti ještě jo. A já se toho prostě strašně bojím, že tahle, tahle věc přijde. My pořád řešíme prostě to, jestli auta má jezdit na benzín nebo na elektriku. Řešíme, jestli jsme vyhodili správně plastovou láhev do tohohle nebo onoho kontejneru, ale ono se na nás opravdu blíží konflikt víry, konflikt civilizací. My tady řešíme válku na Ukrajině, která jistě je zvěrstvo a nic takového se stát nemělo. Na druhou stranu je to válka v jistém sovětským regionu, kde se dopustil někdo agrese a někdo se brání. Na druhou stranu to bez mírového řešení nemá, nemá konce tahle válka ale nikdo si neuvědomuje že proti nám stojí jiná civilizace jiná víra a která nám otevřeně v našich městech v naší zemi v zemi naší víry vyhrožuje fyzickou likvidací a tohle nikdo neřeší a my řešíme, jestli jsem zelenou lahev nehodil do bílého skla a obráceně a, a někdo mě za to nepřijde. Řešíme 83 druhů pohlaví. Já si myslím, že bychom se měli vrátit ke kořenům, o čem ta naše civilizace je a k problémům, který je potřeba řešit. Oldo, já jsem velmi rád, že se občas tady v XTV zastavíš, ostatně máš to po cestě z divadla domů. <ský> Ale pojďme teď nakonec boha pustě nestýč se udělat reklamu tvému divadlu, protože já mám velmi dobré reference. Já jsem tam velmi dlouho nebyl, protože mám obavu, že když si u tebe sednu do toho sedadla, tak až stanu o přestávce, že mě celá ta řada zůstane na zadku, víš, ale nechávám si to vždycky vyprávět. A mám teď velmi dobré reference na ten muzikál z písniček Petra Jandy. Udělej teď reklamu, jak se patří, nestyď se. Tak za, už jsem ti slíbil sedadlo bez opěradel, to znamená, budeš mít uh, luxus a uděláš mi velikou radost, když se přijdeš osobně Já jsem tě vzal za slovo. Platí. A my máme teď, slavíme s tou reprízu představení Okno lásky, což je velmi moderně a pro mladý publikum udělaný představení z písniček Petra Jandy. A je to zvláštně, protože já, když jsem poprvé slyšel ty aranže Markuse Trana, říkám, ten Janda nás zabije, ale ono to skvěle funguje. V písně to je, Petr už tam byl asi sedmkrát. Teď na to výroční představení nepřijde, protože ve svých 81 letech objíždí republiku jak za mladá, ale přijde celá jeho rodina a byl úplně nadšený a je nadšený, protože to není kopie Olympiku. Jsou to samostatní písně, jednou v sopránovém holčičím zpívání, někde ve více hlasech, někde jako folková píseň. Je to prostě skvěle udělaný a vřele doporučuju. Potom před Vánocema jako vždycky hrajem takovou vánoční romantickou limonádu, příběh, který se jmenuje Vánoční zázrak, kde hraje Kuba Koha, Klucka Vondráčková, Aleš Háma spousta, spousta dalších. A je to skvělý naladění se kolem Vánoc. A na co se moc těším je, že 1. února chystáme konečně po dlouhý době velký historický muzikál, který se jmenuje Troja. A to teda bude veliká podívaná tak... a poslouchaná na Petra Jandu a na Troju s radostí přijdu, ty Vánoce nebudu riskovat, protože já jsem samodojímací, A ta ostuda, že já tam budu chodit někde s kapesníkem, tak to by nebylo pěkné. Jsem rád, že si přišel Oldo jako pozvání na příště, protože mně se líbí, jak otevřeně mluvíš o věcech a to si zaslouží jakousi úctu, protože ne každý je ochoten o věcech mluvit v dnešní době. Luboci, Luboši, moc si vážím toho pozvání a děkuji za tu možnost. Ahoj. Ahoj. Naším hostem byl Oldřich Lichtenberg.